Takže dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás tady přivítal na další naší přednášce. Jsem velice rád, že po více než dvou letech se scházíme opět tady na Vinničné ulici číslo 7 v budově Přírodovědecké fakulty. A budeme rádi, když příště se přijdete podívat taky. Příští přednášku bude mít Martin Kozák z katedry chemické fyziky a optiky, který bude hovořit na téma laserových a elektronových pulzů. Já jsem velmi rád, že tady dneska mezi námi mohu přivítat Tomáše Petráska z Fyziologického ústavu Akademie věd, pokud to ještě platí teda, a taky jednoho ze zakladatelů předmětu základy astrobiologie, který se vyučuje právě tady na Přírodovědecké fakultě. Tomáš je dnes na pátečnické přednášce již po osmé a po minulé přednášce, která se věnovala problematice výzkumu Marsu, tak dneska se zaměříme na téma člověk pod tlakem. Ještě bych podotknul, že na YouTube snad teda běží stream, takže do chatu můžete vy, kteří se díváte, pokládat otázky. Samozřejmě i všichni, kteří jsou tady dnes s námi v sále, tak mohou pokládat otázky. A já už tady nebudu dále zdržovat a rád bych Tomášovi předal slovo. Děkuju. Přeju vám všem hezký večer i všem, kteří se na nás dívají dálkově, virtuálně. Dneska se tady budeme věnovat problematice fyziologie extrémních stavů, abych to řekl pohledem biologa, a nebo zase jiným pohledem kosmické medicíně a medicíně v potápění. To, co si tady řekneme, se vztahuje k různým extrémním prostředím, což může být pronikání člověka do mořských hlubin, do vysokých nadmořských výšek, do vesmíru, a zřejmě nás to bude provázet i při objevování nových planet, kde se taky budeme setkávat s extrémními prostředími. Budeme se tady soustředit, jak název napovídá, na tlak, protože v takových člověku nepřátelských prostředích se průzkumníci, astronauti, potápěči ocitají pod tlakem nejenom v tom metaforickém smyslu, ale i v tom doslovném, tedy pod tlakem ve smyslu fyzikálním. Takže jak to s těmi tlaky je? Pokud se nacházíme na hladině moře, což v prvním přiblížení můžeme říct, že i tady v této místnosti, tak na nás působí tlak jednoho baru, neboli 100 kilopaskalů, nebo jak můžeme říct, jedné atmosféry. A čím více se tomuto pro člověka přirozenému prostředí vzdalujeme, tak tím hůře. S výškou, pokud budeme stoupat do hor jako horolezci, poletíme na balónu nebo si vezmeme raketu, tak s každými 8,5 kilometry nám tlak klesne na 1/E, Eulerovo číslo, nebo hodně zhruba si můžeme říct, že na 1/3, což je přibližně plus minus výška těch nejvyšších horských vrcholků, takže s tím se můžeme setkat. A naopak, pokud budeme klesat do mořských hlubin, tam je to horší, respektive rychlejší, takže o každých 10 metrů nám přibývá jeden bar a ten nárůst je lineární. Takže každých 10 metrů jedna atmosféra navíc. A to taky vysvětluje, proč horolezci dokážou vystoupat mnohem výš do hor, než kam dokážou bez speciálního vybavení se dostat potápěči. Co nás tam bude provázet za nepříjemné věci? V těch výškách v nízkém tlaku vzduchu je to hypoxie, nedostatek kyslíku, horská nemoc, to je speciální fyziologický stav nebo patologický stav ve vysokých nadmořských výškách. U astronautů pak i expozice váku, to zatím nemá specifický lékařský termín, ale to neznamená, že by to nebyl problém. Na opačném konci spektra musí potápěči čelit toxicitě plynů, protože pod vysokým tlakem se i plyny, které normálně vnímáme jako zcela inertní, neškodné,
nebo dokonce prospěšné, tak se stávají jedy, někdy dokonce smrtelnými. A navíc samotný tlak vyvolává takzvaný vysokotlaký nervový syndrom, o kterém si budeme povídat. A úplně napříč celým tím tlakovým spektrem nás provázejí ošklivé věci, které nám mohou způsobit prudké změny tlaku, což je třeba Kessonova nemoc nebo barotrauma. Opět si vysvětlíme. Takže nemáme rádi ani příliš nízké, ani příliš vysoké tlaky a úplně ze všeho nejvíc nám škodí jejich prudké změny. Trocha fyziky a terminologie na začátek, o čem budeme mluvit a z čeho budeme vycházet. Měl bych tady vysvětlit pojem tlaku, nebo ten předpokládám, budete znát ze školy, že je to tedy síla, kterou působí kapalina nebo plyn na nějaký objekt, vyjadřujeme ho tedy v newtonech na čtvereční metr. Ale co pro nás bude důležitější, je pojem parciálního tlaku. Tam by možná někteří mohli tápat. Je to vlastně jednoduché. Jestli mi tu bude vidět kurzor, asi nebude, tak vidíte tam pomyslné nějaké tři krabice, ve kterých jsou tři různé plyny. Fialový, červený a zelený. Každý ten plyn má nějaký tlak sám o sobě a teďka my, kdybychom tam měli nějaký píst a ze všech těch třech krabic je natlačili do jedné krabice, tak ty tlaky se nám úplně jednoduše sečtou. Takže když tam bude, já nevím, 20 kilopaskalů, 20 kilopaskalů, 20 kilopaskalů, tak dohromady nám to hodí 60 a ty tlaky tam budou, ty plyny tam budou zastoupeny každý jednou třetinou. Ale co je důležité, že teda tlaky se nám sčítají bez nějakých záludností a pořád můžeme mluvit o tom, že ten plyn má stejný parciální tlak, jako kdyby tam byl sám. Takže tady v místnosti třeba máme 21% kyslíku, teď už možná o něco méně, pokud už jsme si nějaký vydýchali. A kdybychom všechny ostatní plyny odstranili a nechali tady jenom 21 kilopaskalů, ale byl to 100% kyslík, tak parciální tlak kyslíku nám zůstává stejný. Co nám to dělá? Tady máme různé atmosféry, takže tady máme třeba ten případ, tohle, dejme tomu, že to je naše standardní atmosféra, 20% kyslíku, 80% dusíku. Tady máme ten případ s čistým kyslíkem. A teď, kdybychom se potřebovali potopit do hloubky 10 metrů a stlačili bychom normální vzduch, tak vidíte, že máme celkový tlak dvojnásobný a ačkoliv máme stejné procento kyslíku, tak parciální tlak nám vzroste na dvojnásobek. A kdybychom chtěli mít stejný parciální tlak v té hloubce, tak musíme mít poloviční procento. To je strašně důležité, protože pro některé věci jsou důležitá ta procenta, ale pro nás jako pro živé organismy většinou hraje roli ten parciální tlak. Taky to znamená, že třeba směs s vhodným parciálním tlakem kyslíku, kterou můžeme dýchat v nějaké větší hloubce, aby nám jako vyhovovala, tak pokud bychom ji dýchali tady při normálním tlaku, tak se udusíme, protože už tam toho kyslíku bude málo. Jako první se podíváme do domény nízkých tlaků. Jestli pak poznáte, kdo je tenhle ten pán trochu promodralý, který se přesto vítězoslavně usmívá. Reinhold Messner. Ano. Tady máme Reinholda Messnera, který vystoupal na vrchol Mount Everestu bez kyslíku, bez kyslíkových lahví. A nás až tolik nebude zajímat, jak vysoko vylezl, ale že se dostal do tlaku, který je třetinový než na hladině moře a taky do třetinového parciálního tlaku kyslíku, čímž se dostal skutečně za fyziologické hranice lidského organismu. Správně už by se tam vůbec usmívat neměl a měl by být v bezvědomí nebo mrtvý. Jak to dokázal? Pochopitelně aklimatizací, tréninkem, pravděpodobně i mimořádnými biologickými předpoklady
A taky samozřejmě on nemohl na tom vrcholu Everestu zůstat do nekonečna. Klíčové bylo, aby se dostal rychle nahoru a rychle zase dolů, protože skutečně na trvalo by v takhle nízkém tlaku nemohl vydržet. Tady máme graf, který nám zhruba ukazuje bezpečnou oblast těch parciálních tlaků kyslíku, kdy podél vodorovné osy máme objemová procenta a svislé máme buď tlak, nebo na druhé straně nadmořskou výšku. A vidíte, že když se budeme, my jsme teďka, čekat, mi to nekliká, my jsme teďka tady a vidíte, že s nějakou aklimatizací se můžeme dostat třeba i na méně než poloviční procento kyslíku a zvládnout to, nebo naopak na vyšší. Nechceme ten kyslík navyšovat do nekonečna, my sice máme kyslík obecně rádi, ale všeho moc škodí, takže třeba kdybychom dýchali 50% kyslík a dýchali bychom ho opravdu dlouhodobě, tak už nám může začít škodit, může nám začít poškozovat výstelku dýchacích cest. A kdybychom dýchali 100% kyslík, tak samozřejmě při nějaké první pomoci je to možné, někdy je to i žádoucí, ale při dlouhodobém dýchání je to už hodně nebezpečné. Rozvíjí se syndrom, kterému se říká ARDS, neboli Acute Respiratory Distress Syndrome, což jsou zánětlivé změny v tom dýchacím traktu. Může tam dojít i ke zhroucení plicních sklípků a různým dalším nepříjemným kratochvílím. Kdyby dokonce nás jako napadlo se 100% kyslíkem potopit pod vodu a tím ho ještě inhalovat při vyšším parciálním tlaku než jedna atmosféra, tak už začne být vysloveně jedovatý, může to způsobit třeba nějaké neurologické příznaky. Ono už těch 100% kyslíku, třeba když se to používá v inkubátorech, upouští se od toho, tak může to třeba způsobit poruchy zraku, jo, a podobně. Takže moc kyslíku je možná ještě nebezpečnější než málo kyslíku. Jo, a pokud bychom teda chtěli bezpečně inhalovat čistý kyslík, nebo kdybychom se chtěli dostat do co nejvyšších tlaků, do co nejvyšších nadmořských výšek, tak můžeme inhalovat čistý kyslík při tom vhodném parciálním tlaku a můžeme si tak zvýšit ten dostup. Právě tak to typicky dělají horolezci nebo piloti. Pokud bychom ten kyslík inhalovali přetlakově, to používají právě třeba piloti výškových letadel, kde ten kyslík je vháněný pod tlakem do toho dýchacího aparátu, navíc ten pilot má speciální kombinézu, která ještě mu jako stlačuje ten hrudník zvenku, aby tam nedošlo k mechanickému poškození plic, tak ještě můžeme s tím kyslíkem se dostat o něco výše, ale úplně jako až někam třeba k těm 20 nebo 14 kilopaskalům vnějšího tlaku, to už přestává fungovat, protože je to trošku složitější na vysvětlení, ale my v těch plicích samozřejmě nemáme přesně tu samou směs plynů, kterou máme kolem sebe. Kromě kyslíku a dusíku, který vdechujeme, je tam i oxid uhličitý, který vylučujeme, a vodní pára, která se odpařuje z té sliznice, a ta nám tam nějaké ty kilopaskaly sama o sobě vytváří. A v těch nízkých tlacích už jako tahle ta směs plynů, kterou si generujeme sami, nám tam zabírá docela dost, takže nám to jakoby uměle ještě snižuje ten parciální tlak kyslíku. Takže i když tady bychom mohli po patřičné aklimatizaci třeba jako dýchat vzduch jenom z 10% kyslíku a ještě to přežít, tak představa, že bychom třeba měli jenom 10 kilopaskalů celkového tlaku, 100% kyslík a dýchali to, tak to už je nerealistické. To prostě už ten lidský organismus by nedal. No a pak ještě tady si ukážeme, kde vlastně jsme s tím Mount Everestem, že vidíte, že kdyby byl ještě o nějaký třeba kilometr vyšší, tak už se na ten vrchol nedá vystoupit ani s tím kyslíkem. Už by to bylo za hranicemi lidských možností. No, hlavním problémem nízkého tlaku, aspoň teda tím akutním, je hypoxie.
organismu se prostě přestává dostávat kyslík a asi nejzávažněji je postižený mozek, protože je to energeticky nejnáročnější orgán, navíc je to orgán, na kterém v těch mezních podmínkách často závisí naše přežití. Takže to je hlavní problém. Ta hypoxie nastupuje plíživě, to je na ní nejhorší, že člověk si většinou neuvědomí, protože ty příznaky jsou nenápadné a hlavně tím, co odchází jako první, je schopnost zdravého úsudku a kritického myšlení. Často ten člověk propadá jakési euforii spojené s otupělostí, že si ani neuvědomí, že se s ním něco špatného děje. A může teda to zanedbat. Typický případ piloti v letadlech, když dojde ke ztrátě tlaku v kabině, tak oni jako mají představu, že vlastně ještě se nic neděje, že to ještě zvládnou a třeba odkládají nasazení dýchací masky. Piloti by to dělat neměli, ale i tak se to stane, že byly případy, kdy letadla z těch důvodů spadla. Pokud je ta hypoxie závažnější nebo chroničtější, tak už pak dochází k poruchám smyslového vnímání, hmatu, zraku a tak dále. A nakonec ten člověk promodrá a ztratí vědomí. S tím docela příbuzný je fenomén horské nemoci. To není úplně to samé jako hypoxie. Řekněme, že je to neschopnost lidského organismu se adaptovat na podmínky nedostatku kyslíku a nízkého tlaku. Kdy přirozená reakce je hyperventilace, kdy se organismus snaží si zajistit ten kyslík, kterého se mu nedostává, ale to má zase nežádoucí efekty, protože ten organismus se pak až moc efektivně zbavuje oxidu uhličitého, který my sice bereme jako odpad, ale on v nějakém množství je pro to lidské tělo potřeba. Takže když se zbavíme oxidu uhličitého, který krev okyseluje, tak nám hrozí alkalóza, tedy vznik nadměrně zásaditých podmínek v lidském organismu. A pokud jako ten organismus se do těch podmínek dostává pomalu, má na to čas a je na to, řekněme, asi i nějak jako predisponován, tak postupně se to upraví. Zvýší se množství červených krvinek, zlepší se krevní cirkulace, ta hyperventilace se sníží, ta alkalóza se částečně zreguluje přítomností kyseliny mléčné a následuje adaptace, která taky je možná jenom do určité výšky. Říkal jsem, že třeba na vrcholu Mount Everestu už by nám nepomohla, ale přece jenom jako funguje. Akorát, že u té horské nemoci tam buď to nastává, když ten člověk to podcení a vystoupá do těch výšek moc rychle a nedá si tam ten čas na tu aklimatizaci, nebo se tam fyzicky přepíná, protože čím víc kyslíku ten organismus potřebovává, tím si to zhoršuje, a nebo prostě má špatné geny a nic s tím nenadělá, tak tam se potom vlastně ty problémy postupně prohlubují, plíce začnou propouštět tekutinu, protože se zvýšeně prokrvují a ty kapiláry to ne vždycky vydrží a někdy se ta tekutina z té krve filtruje do těch plicních sklípků, takže plíce se začnou plnit tekutinou, začnou o to hůř vstřebávat kyslík a ten člověk se vlastně začíná dusit ve vlastní šťávě, začíná vykašlávat růžově zbarvené hleny a začíná trpět čím dál horším nedostatkem kyslíku. Kromě toho samozřejmě následují neurologické problémy, poruchy zraku, poruchy koordinace, extrémní únava, zmatenost. Jo, když se to stane horolezci při nějakém náročném výstupu, velký problém. A v podstatě jedinou účinnou léčbou je sestup do nižší nadmořské výšky. A jsou prostě lidi, kteří nejsou k tomu pobytu v horách dobře disponovaní a kteří prostě se nedokážou aklimatizovat tak dobře jako jiní. Tady máme jedno malebné horské městečko v Andách, které zřejmě ilustruje jednu z pomyslných hranic lidského organismu. Tohle místo, nazvané La Rinconada, je v Peru a je to nejvýše položené trvale osídlené místo na Zemi. Protože je takhle hezky na prudkém svahu, tak je těžko říct, v jaké je nadmořské výšce, protože tam je několik set výškových metrů rozdíl, ale
průměrná je asi 5100 metrů nad mořem a je tam poloviční tlak, než jaký máme tady. A zdá se, že je to velmi blízko hranice, kde je člověk schopen jako živočišný druh přežít. Protože to znamená nejenom celoživotní adaptaci, ale třeba i schopnost ženy odnosit dítě, aniž by matka nebo plod, nebo hlavně teda ten plod, trpěli hypoxií. Takže to bude někde okolo těch 5000 metrů nadmořské výšky. Pro dospělého zdravého člověka je ještě možná dlouhodobá aklimatizace někde okolo 6-7 tisíc metrů nad mořem. To jsou ty základní tábory, kde ty horolezci se připravují na útok na Mount Everest. Tak samozřejmě, když si zvyknou v takové nadmořské výšce, tak už pak ten pobyt v té takzvané zóně smrti, kde už je aklimatizace nemožná, jsou na něj vybaveni mnohem lépe. Kdybychom se posunuli ještě o nějakých 100 kilometrů výše do prostředí oběžné dráhy, tak se nám otevírá téma, co se stane s člověkem, když se dostane do vesmíru bez skafandru, co se stane, když vybuchne kosmická loď, prorazí se skafandr. Populární představy jsou často dost krvavé a přehnané, kdy v různých sci-fi se setkáme s tím, že člověk ve váku exploduje jako nafouknutý balon, že se mu začne vařit krev v žilách, na češ teda často právě exploduje, a nebo naopak, že zase okamžitě zmrzne, takže tam pak máme ty zledovatělé mrtvoly, které můžete rozbít paličkou na ledovou tříšť a podobné věci. Na druhé straně tady máme kultovní vesmírnou Odysseu, kde tam hrdina prolétává dehermetizovanou chodbou, pohybuje se tam poměrně dlouho a nezdá se, že by mu u toho něco zvlášť chybělo nebo že by měl nějaké trvalé následky. Takže jak to je ve skutečnosti? Vůbec kde biologicky začíná vesmír? Tou hranicí pro živé organismy je takzvaný Armstrongův limit. Mohli bychom si myslet, že se jmenuje podle tohoto Armstronga, ale nikoliv, jmenuje se podle úplně jiného Armstronga, což byl tedy letec, který definoval tu mezní výšku na základě toho, že v nějakých 19 kilometrech už je ten tlak natolik nízký, že bod varu vody se stává totožným s teplotou lidského těla, tedy 37 stupňů. Takže kapalina o teplotě našeho těla, kterou bychom mohli držet v ruce, by se tam začala vařit. Takže to je jako teoreticky ta výška, kde by se člověku měla začít vařit krev. A co je ještě důležitější, že i když budete mít kyslíkovou masku, i když budete mít kombinézu na přetlakové dýchání, tak stejně v takhle nízkém tlaku nejste schopni zůstat při vědomí. Už tam potřebujete opravdu těžký tlakový skafandr, který vám zajistí vyšší tlak, než je okolo. A jinak v takovém tlaku prakticky okamžité bezvědomí během třeba 10 vteřin. Taky se doporučuje velmi praktická rada, když se nacházíte v letadle nebo v kosmické lodi a dojde k prudké dehermetizaci a ztrátě atmosféry, tak zachovat ledový klid, nevzrušovat se, protože čím jako víc adrenalinu, tím víc organismus spotřebává kyslíku a tím dříve upadnete do bezvědomí. Takže si můžete to užitečné vědomí protáhnout třeba z 8-10 vteřin až na 15. Otázka je, kdo z nás to dokáže. Takže pro biologa začíná vesmír v 19 kilometrech. Co by se mohlo stát teda při té expozici? No, s tím varem krve to nebude tak horké, protože naše tělo je samozřejmě fyzikální bariéra a náš kardiovaskulární systém běžně udržuje i ten diastolický, tedy ten nižší tlak, na úrovni o 10 kilopaskalů vyšší, než je okolo. Takže i kdyby okolo nás bylo vákuum, tak pořád ještě mechanickou pevností svých cév jsme schopni jako zvýšit bod varu krve až někam na 46 stupňů Celsia. Kdybychom měli takovou tělesnou teplotu, tak umřeme nezávisle na okolním tlaku.
Takže to v podstatě nehrozí. Jediná situace, kdyby mohlo dojít opravdu k varu krve, je taková, kdyby se zastavil krevní oběh a ochably cévní stěny, což ale vlastně znamená, že už jako jsme ve stavu klinické smrti. Takže zaživa se nám krev vařit nezačne. Co se nám může zaživa stát, je Caissonova nemoc. O té se ještě budeme zmiňovat, ale jde prostě o stav, kdy plyny, které normálně máme rozpuštěné ve všech svých tělních tekutinách, v důsledku poklesu okolního tlaku se začnou z roztoku uvolňovat. Je to úplně stejné, jako když otevřete lahev s nějakým šampaňským nebo jiným šumivým nápojem, kde uvnitř je vysoký tlak, je tam rozpuštěný v tomhle případě oxid uhličitý a jakmile ten tlak se uvolní, tak ten plyn se z toho roztoku vysráží a vytvoří bubliny. Takže to je Caissonova nemoc. Samozřejmě, když máme v krvi bubliny, není to nic dobrého ani příjemného, můžou tam napáchat spoustu škody. Takže hrozí nám Caissonova nemoc a zejména teda po zastavení krevního oběhu, ale někdy i předtím, může dojít k něčemu, co se tomu varu krve trochu blíží, to je ebulismus, to je vývoj plynných a parních bublin jako v tkáni, nikoli přímo v cévách. A je to vlastně do nějaké míry extrémní forma té Caissonové nemoci. Ale v praxi k tomuhle většinou dochází až teda po smrti organismu v nějaké větší míře. No, ve vesmíru je to úplně stejné jako v těch výškových letadlech, to znamená nějakých 10-15 sekund užitečného vědomí, pak člověku ochabnou svaly, může si ještě chvíli třeba zakřečovat, ale pak definitivně vytuhne. A během jedné minuty dochází k zástavě krevního oběhu, někdy srdce prostě přestane pracovat, někdy tam dochází k fibrilacím, což je vlastně ještě horší, protože by to pak komplikovalo případnou resuscitaci, museli byste mít defibrilátor po ruce. A jak se zastaví krevní oběh, tak pochopitelně ustává dodávka kyslíku do tkání a začíná jejich odumírání. Vidíte, že je to mnohem rychlejší, než když se snažíme zadržet dech. Proč? No, je to v podstatě jasné, protože tady máme vakuum, takže nemůžeme v plicích udržet vzduch. Naopak ty plyny z krve plícemi a dýchacími cestami odcházejí velkou rychlostí ven, takže to tělo má mnohem menší tu rezervu kyslíku. No a samozřejmě, jakmile se vyprázdní plíce, tak skolabují problém a uvádí se, že má smysl toho exponovaného nebožáka resuscitovat zhruba po jedné až maximálně 1,5 minuty. To ještě zůstává více či méně nepoškozený mozek. Potom už je ta naděje na úspěšnou resuscitaci poměrně malá a buď teda se nepodaří vůbec, nebo má ten postižený trvalé doživotní následky většinou neurologického charakteru. No a pokud jako už tamto tělo zůstane déle, tak se uvádí, že právě jako tím uvolněním těch plynů a par, že se až zdvojnásobí jeho objem, protože prostě v dutinách se vytvoří bubliny, roztáhnou se střevní, žaludeční a jiné plyny a podobně, takže pak jako ten neboštík by byl tak jako hezky nafouknutý. No a vlastně ke zmrznutí, což nám tady ilustruje ten, teď nevím, z kterého toho marzovského filmu to je, jestli je to Rudá planeta nebo Mise na Mars, mě se pletou, ale tam teda máme takhle hezky zmrzlýho astronauta, tak to by asi úplně nenastalo, nebo minimálně ne tak rychle, protože proč on by měl v tom váku zmrznout? Ona sice jako ve vesmíru je jako mráz, ale zase na druhou stranu je tam vákuum, který je jako vákuum špatně vede teplo, abych to řekl, a přítomným fyzikům se ježily vlasy hrůzou na hlavě. Ve váku není žádný vzduch, který by mohl teplo účinně odvádět, takže to odchází jenom zářením, což je nejpomalejší způsob v tomhle případě. Takže než by to tělo vychladlo dostatečně k tomu, aby promrzlo, tak by to trvalo poměrně hodně dlouho. Můžou tam nastat třeba jako lokální omrzliny na nějakých vlhkých površích, jako jsou sliznice, oči a podobně. Ale asi to není jako ten nejzávažnější problém, kterému by měl ten člověk čelit.
Další, co mu by mohlo ublížit, je samozřejmě ultrafialové záření, které je tam velmi intenzivní, takže pokud plánujete procházku ve vesmíru bez skafandru, tak pamatovat na nějaký krém s hodně silným UV filtrem, ale osobně bych radši zůstal u toho skafandru. Pokud budete mít někdy tu smůlu, že by s vámi vybuchla kosmická loď, tak se na co se můžete těšit? To mají ty sci-fi filmy docela, nechci říkat správně, ale jako nemílí se úplně, že je to provázeno hlasitým zvukem, vzduchem prudce unikajícím směrem ven, navíc se tam vyvíjí mlha a ten vzduch se prudce ochlazuje. Může ten vzduch se pohybovat docela rychle, takže toto riziko vycucnutí člověka nebo nějakých předmětů ven jako je reálné. Co se doporučuje, je nezadržovat dech. Ono stejně proti tomu rozdílu několika desítek nebo dokonce stovky kilopaskalů ten dech nezadržíte, on ten vzduch z vás stejně uteče, ale když s tím budete bojovat, tak je daleko větší šance, že vám to poškodí plíce, že tam dojde k nějakému barotraumatu a ta plicní tkáň není moc pevná, takže tam jako může to poškodit plicní sklípky. V extrémním případě vám to může přivodit pneumotorax, takže i kdyby vás pak nějaký dobrodinec zase dostal do normálního tlaku, tak to pak bude na jednotku intenzivní péče, což se zase ve vesmíru tak úplně jako nepraktikuje. Další věc, co vás může zabít, jsou střevní plyny. Je spousta důvodů, proč na palubě kosmické lodi nejíst fazole, čočku, hrách a podobně. Určitě na některé přijdete a možnost prudké dekomprese k ním patří, protože ten střevní plyn by se prudce rozepnul a pokud by zatlačil na bránici, tak by mohl utlačit srdce a zastavit srdeční činnost. Takže je to možnost, kdy člověka můžou zabít jeho vlastní větry. A k takhle fotogenické explozi, jakou tady máme na obrázku, ve vesmíru rozhodně nedojde. Na to je ten rozdíl tlaků malý. K explodujícím lidem se dostanete, takže pokud máte rádi nějaké ošklivé krvavé scény, tak vydržte napřímo, ale ve vesmíru to nebude. No a teď teda k praktickým příkladům, abyste věděli, že jsem si to já, respektive teda autoři, od kterých jsem vycházel, že si to nevymysleli. Tady vám pustím video, kde teda přímý účastník takové expozice bude popisovat svůj zážitek. Tady vidíte vákuovou komoru, ve které se testovaly skafandry. But the ultimate and most dangerous test was a huge, specially constructed vacuum chamber. They were able to pull all the air out, create a big vacuum, just like it would be on the moon. That way we could test our suits to make sure there was no leakage. One such test narrowly avoided disaster. Jim LeBlanc was the test subject in the vacuum chamber. Tady máte Jima LeBlanca, to byl ten technik, co měl na sobě skafandr a testoval ho. A tohle je teda vedoucí toho pokusu, který seděl venku a dával pozor. The testing started just normally, like they all do. And Jim was at a vacuum in a spacesuit. With all the air sucked out, all that protected him was his pressurized suit. Then something happened. I heard over the headset that he was losing suit pressure. Tam došlo k odpojení hadice. His suit had become disconnected. He was in serious danger. There really wasn't any feeling. It was just happening so fast, you know, trying to get the chamber back to a safe pressure and Jim to a safe pressure. He was inside the suit. A teď uvidíte. As I stumbled backwards, I could feel the saliva on my tongue starting to bubble. Just before I velmi rychlá ztráta vědomí. And that's kind of the last thing I remember. Essentially, he had no pressure on the outside of his body, and that's a very unusual case to get, and there's very little in the medical literature as to what happens when you have that. There's a lot of conjecture, you know, that your fluids will boil.
Within 25 seconds, a co-worker sitting in a partially pressurized antechamber and wearing an oxygen mask was able to dash in. Nebudeme to dokoukávat. Co je tam důležité, kdo třeba jste měli problém s angličtinou, nebo nevím, jak moc jste to měli nahlás. On tam popisoval, že poslední pocit, který si pamatoval, bylo, že se mu v puse začínají vařit sliny. Takže tam jako opravdu musel být velmi nízký tlak, určitě byl jako pod tím Armstrongovým limitem. A zachránil mu život právě ten vedoucí experimentu, protože on de facto porušil předpisy nebo postupy, které tam byly nastavené, a tu kabinu rychle natlakoval. Oni tam jako se báli, takže měli jako instrukce nepouštět tam ten vzduch moc rychle, protože se jako báli těch prudkých změn. Ale v tomhle případě to bylo to nejlepší, co mohl udělat, že ten LeBlanc se dostal po několika desítkách sekund do normálního tlaku, tady zhruba půl minuty, a velice rychle se dostal zase zpátky jako k vědomí a neměl z toho žádné trvalé následky. V tom měl obrovské štěstí, protože řada jiných osob, které byly takto exponovány váku nebo velmi nízkému tlaku, toto štěstí neměla. Byl popsaný jiný případ, anonymní a bez větších podrobností, kdy ta resuscitace a návrat do normálního tlaku přišel o něco později, ale ne nějak výrazně. A tam už došlo k velmi výraznému poškození plic a mozku, takže ten dotyčný měl dlouhodobé neurologické problémy, vlastně trvalou invaliditu. A v případě, kdy k té resuscitaci došlo až po 2 nebo 3 minutách, tak už se nepodařilo vůbec obnovit životní funkce. A ten člověk zemřel, tady v tom případě dokonce tam byl i ten pneumotorax, takže tam opravdu ten pokles tlaku musel být prudký a zřejmě teda se snažil zadržovat dech, takže tam došlo i k mechanickému poškození plic. Hodně tragická situace s expozicí váku nastala na palubě Sojuzu 11, kdy se 3 sovětští kosmonauti vraceli z kosmické stanice Salyut a došlo tam opravdu jako k tragické shodě náhod, kdy ventil, který měl tu kabinu po přistání vyvětrat, se nějakou prostě závadou nebo špatným nastavením otevřel ještě ve vesmíru během přistávacího manévru, ale ještě před vstupem do atmosféry. Takže ta kabina prakticky okamžitě ztratila tlak. Ti kosmonauti se zřejmě snažili nějakým způsobem ten únik zastavit, ale jo, jako bylo tam patrné, že se jako odpoutali a snažili se zřejmě to nějak ucpat, ale to se jim nepovedlo. Řekli jsme si, že ta doba, během které mohli reagovat, že ta se prostě, je to třeba 10 vteřin a to toho člověk zase až tolik nezmůže. A teď nevím, kolik minut později po tom sestupovém manévru, ale řekněme třeba o 10 minut později, kdy už se dostali do těch hustších vrstev atmosféry, tak už byli všichni po smrti. Abychom od těch smutných příběhů se dostali k těm se šťastným koncem, tak se podívejme na částečnou expozici váku. Tu absolvoval už třeba Joe Kittinger, hrdina prvního seskoku padákem ze stratosféry a vlastně donedávna, kdy byl pokořen Felixem Baumgartnerem, tak i držitel rekordu ve výšce seskoku s padákem. A to musel být pravý americký tvrdák, že jo? Protože nejenom, že měl teda tu odvahu sednout do gondoly stratosférického balónu a vyskočit odtamtud s padákem, ale on ještě vlastně v troposféře ve 13 kilometrech ztratil těsnost pravé rukavice. Takže tam jako ta manžeta toho skafandru asi to jako utěsnila, ale ta ruka byla normálně exponovaná váku. On uváděl, že to bylo teda velice bolestivé, ta ruka mu prostě změnila barvu, naběhla asi do dvojnásobku velikosti. A Kittinger prostě to nenahlásil. On se rozhodl pokračovat v té misi s tím, že zcela vážně počítal s tím, že o tu ruku prostě přijde. Takže
jako musíme ho obdivovat. Nevím, jestli někdo z nás by byl schopen prostě, tak fajn, tak jako přijdu o ruku, ale skočím si ze stratosféry. No tak Kittinger to tak udělal a takhle ta sázka na riziko mu vlastně vyšla překvapivě dobře, protože po přistání a po návratu do normálního tlaku se mu obnovila krevní cirkulace v té ruce a vlastně neměl žádné dlouhodobé následky a s rukou normálně mohl fungovat. Takže takhle jako lokální expozice váku evidentně není až takový problém, že ta mechanická odolnost lidského těla je přece jenom docela dobrá. Tady jenom ještě obrázek, abychom mohli ještě jednou ocenit jeho odvahu. Já bych, přiznám se, neskočil bych to. Ano. No, teď další jako scifistické vyobrazení vákua ve čtvrtém dílu ve Třelce, tam jako je velmi efektní scéna, kdy tam vznikne prostě díra v okně té kosmické stanice, kde se to odehrává a ten hlavní arcivetřelec je tam jako přicucnut tím vákuem na tu díru a ten tlakový rozdíl ho vlastně propasíruje do toho kosmického prostoru, takže on tam takhle jako vysoptí ven a procucne ho to tou malinkou dírou a tím teda se ho ty ličtí hrdinové zbaví. No, je to realistické, moc jako není. Reálný takový jako obrázek, jak by to vypadalo, tady máme Jay Apta, to byl jeden z astronautů na misi raketoplánu, který tam prostě prováděl kosmickou vycházku a došlo k situaci, kdy se mu prorazila rukavice. Tohle teda není přímo ta jeho rukavice, tam bohužel se mi nepovedlo sehnat autentickou fotku, ale je to stejný typ rukavice. A ty skafandrové rukavice mají vevnitř kovové výstuhy. A jedna z těch výstuh se tam uvolnila a probodla zevnitř tu rukavici, takže tam vznikla normálně díra. A ta nasála Aptovu vlastně dláň, prostě jako tu kůži. Zřejmě američtí astronauti jsou z mnohem odolnějšího materiálu než vetřelci, protože Apta nejenom, že to jako neprocuclo ven do vesmíru, nebyl tam žádný gejzír krve a tkání, ale on si toho dokonce vůbec ani nevšiml, že má díru ve skafandru. Ta tkáň to dokonale utěsnila, takže tam měl jenom asi pořádnou štěnici, bylo tam nějaké krvácení, ale jako ta tkáň a sražená krev tu díru dokonale ucpala. Takže to, že tam došlo k takovéhle docela závažné situaci, se zjistilo, až když se vrátil zpátky do raketoplánu a vyslíknul se ze skafandru, tak se ukázalo, že tam měl celou dobu díru. No, takže scénář z Vetřelce je určitě nerealistický, pokud teda Vetřelec nebyl tvořený nějakou želatinou nebo něčím mechanicky málo odolným. Mimochodem to vlastně odkazuje do říše bájí a legend i tu slavnou scénu z Marťana, že jo, kdy si tam ten Marťan, teď možná budu spoilovat, ale budu počítat, že všichni, kdo to chtěli vidět, už to viděli, takže si tam propíchne díru ve skafandru a používá to místo rakety. Tak taky v tomhle případě se ukázalo, to nefunguje. Prostě ta díra se přicucne k první věci, která je po ruce, což je ten člověk a tím se docela efektivně ucpe. A taky to znamená, že případné díry v kosmické lodi se dají ucpávat prstem. Bude to asi bolet, ale jde to. Astronauti ale nečelí sníženému tlaku jenom v případě poruchy skafandru nebo dehermetizace kosmické lodi. Čelí jim i standardně. Teda dneska v podstatě ne, ale historicky kosmické lodě programů Apollo a Skylab pracovaly za nižšího vnitřního tlaku, než je normálně atmosférický. Ku podivu Rusové a Sověti, stejně jako dnešní mezinárodní vesmírná stanice, jedou s normální pozemskou atmosférou. Proč projekt Apollo pracoval s nižším tlakem? Ten důvod je relativně jednoduchý, nebo ono jich je víc, ale hlavní důvod, tlak, že jo, nám působí mechanickou silou na cokoliv
čím se ho snažíme uzavřít, takže i na tu kosmickou kabinu, takže se nám ji snaží roztrhnout. A pochopitelně, čím máme vevnitř menší tlak, tak tím menší silou jsou namáhány stěny té kosmické kabiny a tím méně musí být mechanicky odolná. Takže tím šetříme na materiálu. Další důvod, když chcete mít standardní atmosféru, tak tam máte nejenom kyslík, ale i dusík. Takže musíte tahnout dvě plynové nádrže, jednu s kyslíkem, jednu s dusíkem. Musíte tam mít zajištěnou regulaci a kontrolu množství těch plynů, aby tam toho kyslíku nebylo ani moc málo, ani příliš. Do toho ještě samozřejmě regulace oxidu uhličitého, takže celé je to mnohem složitější. Proto Apollo jelo se 100% kyslíkem o třetinovém tlaku, to je pro člověka fyziologicky dobré, jako je tam dost kyslíku, je tam dostatečný barometrický tlak a bylo to technicky poměrně jednoduché. No, proč se od toho postupně upustilo? Zejména proto, že čistý kyslík představuje obrovské požární riziko. On představuje požární riziko v podstatě kdykoliv, protože když si představíte hořící plamen, tak on tady, kdybychom tu něco zapálili, tak ten oheň odčerpá z toho dostupného vzduchu kyslík, ale přece jenom tam ještě zůstane ten dusík, který má tendenci ho udusit. Zatímco kdyby tu byl čistý kyslík, tak ten plamen odčerpá ten kyslík a jediné, čím je nahrazen, je další kyslík. Takže jako ten přísun kyslíku je jako mnohem vydatnější. A co je vůbec jako nejhorší věc, s jakou se můžete setkat, je čistý kyslík za plného atmosférického tlaku. Protože ve 100% kyslíku se vám bude v podstatě všechno hořlavé chovat, jak kdyby to bylo nasáklé benzínem. To si jako bohužel jak teda Sověti, tak Američani si tohleto museli vyzkoušet s tragickými následky. Jako první teda Sověti, kde se obětí stal Valentin Bondarenko. A bohužel, protože přece jenom byla studená válka, všechno se utajovalo, tak tahle nehoda, jako to se samozřejmě Rusové nechlubili a vyšlo to najevo až výrazně později, takže nedošlo tam k výměně informací a kvůli tomu vlastně pak zahynula i posádka Apollo 1 v podstatě následkem úplně stejné chyby, že tedy podcenili efekt té kyslíkové atmosféry. Bondarenko konkrétně se nacházel v nějaké zase komoře, která měla simulovat kosmickou loď. Konkrétně teda zase snímek té komory nemám. A k té smrtelné nehodě tam došlo vysloveně ve fázi, kdy ten experiment už končil a Bondarenko byl tak říkajíc na odchodu. V tu dobu tam měl nějakých 68% kyslíku při atmosférickém tlaku. A on měl během toho experimentu na sobě nějaké monitorovací aparatury, myslím, že EKG, a on si v tom osudném okamžiku sundával ty elektrody, které k němu byly přilepené nějakým lepidlem, které si umýval vatovým tamponem namočeným v lihu. No a došlo k nešťastné události, že když teda dokončil to odstraňování lepidla, tak on ten tampon buď z nedbalosti nebo nešťastnou náhodou upustil na rozžhavenou plotnu. On tam jako pobýval delší dobu, měl tam vařič, na kterém si jako ohříval jídlo. Upustil to na plotnu, kde ten líh okamžitě chytnul a protože tam byla tak velká koncentrace kyslíku, tak prakticky okamžitě se vznítilo všechno hořlavé, co v té kabině bylo, včetně Bondarenkova oblečení. A on utrpěl extrémně těžké popáleniny na většině povrchu těla s výjimkou chodidel, která mu chránily boty. Že, sice jako tam nezahynul hned na místě, ale poměrně brzy poté a za velmi, velmi teda velkých bolestí. Posádka Apollo 1, to byl vlastně podobně smutný příběh, kdy z již řečených důvodů padlo rozhodnutí v Apollo používat čistý kyslík. No a dá se říct, že z pohodlnosti nebo prostě z neochoty vymyslet nějaké lepší řešení byl čistý kyslík v té kabině používán i při testech na startovací rampě na povrchu Země.
Takže oni potřebovali tu kabinu mít přetlakovanou, aby si ověřili, že těsní. Takže tam těm astronautům dali ne jako 100% kyslík, ale vlastně ještě 15 kilopaskalů přetlak čistého kyslíku. Což teda trochu hazardovali i s jejich zdravím, ale hlavně teda to bylo extrémní riziko požární, jak se teda v případě Apollo 1 ukázalo, kdy tam došlo k elektrickému zkratu a opět během několika málo vteřin byla celá kabina v plamenech. Extrémně vysoká teplota tam vznikla, dokonce ta kosmická loď pukla tím přetlakem těch splodin hoření. A ty astronauti tím, že tam byli zahermetizovaní, tak neměli šanci ten vstup otevřít včas, nebo aby se k ním dostala nějaká pomoc nebo cokoliv. Takže tam zase uhořeli. Tady vidíte vlastně snímek interiéru té kabiny, že to muselo být opravdu ohnivé peklo. A na základě toho pak byla přijata opatření, že teda sice Apollo létala s kyslíkovou atmosférou, ale pouze teda ve vesmíru, kde byl nižší ten celkový barometrický tlak a byl teda kladen velký důraz na to, aby se dovnitř nedostaly žádné snadno hořlavé materiály. Asi i díky tomu pak už zbytek projektu Apollo proběhl bez větších problémů v tomto směru. A asi i proto dneska na vesmírné stanici se používá normální atmosféra, nikoliv čistý kyslík. Kde se ale bez čistého kyslíku a nízkého tlaku stále ještě kosmonauti a astronauti neobejdou, to jsou skafandry. Tady vidíte, že různé skafandry používají různý vnitřní tlak, ale vždycky je výrazně nižší, než je tlak atmosférický i než je tlak uvnitř té příslušné kosmické lodi nebo stanice, ze které se ty výstupy konají. Proč to tak je? No, jednak ve skafandru opravdu jako tahat sebou ještě tu nádrž s dusíkem a všechnu tu mašinérii, která je k tomu potřebná, je to ještě jako ořád větší problém než v kosmické lodi, protože to všechno taháte na zádech. Ale co je důležitější? Že tam je ještě jako posílen ten efekt toho mechanického namáhání. Takže ten skafandr je v podstatě balón. Jo, když si představíte takové ty dlouhé nafukovací nudle, jak se rozdávají na poutích, a pokusíte se tu nudli ohnout, tak zjistíte, že to jde obtížně, že ten tlak prostě se s vámi pere a snaží se tu nudli narovnat. No, ale noha nebo ruka toho astronauta nebo prst u rukavice, to je přesně taková nafukovací nudle. Takže ten tlak uvnitř toho skafandru má tendenci s tím astronautem udělat tohle. A pokud ten astronaut chce nějakým způsobem ohýbat končetiny, tak na to musí vynakládat poměrně značnou fyzickou sílu. Provozování vesmírných procházek je, co se týče náročnosti, vrcholový sport. Opravdu jako ty astronauti tam potí litry potu, mají extrémní fyzickou zátěž a musí na to být speciálně trénovaní, protože neustále se s nimi ten skafandr pere. A to je právě ten důvod, protože kdyby se s nimi měl prát skafandr natlakovaný na normální atmosférický tlak, tak by to zřejmě bylo lidsky nezvládnutelné. No, nicméně je teda tendence ten tlak uvnitř skafandrů zvyšovat, k tomu se ještě dostaneme. Mluvil jsem o Kessonové nemoci, tady se k ní dostaneme ještě podrobněji, protože právě při kosmických vycházkách je to docela velké riziko, kdy z toho prostředí té stanice nebo lodi se dostáváme do toho skafandru, kde je výrazně nižší tlak. Takže když budeme dýchat čistý kyslík, třeba v Apollu, je to menší problém, protože když si představíme, že teda dobře naše krev bude nasycená kyslíkem při nějakém určitém tlaku, teď jako okolní tlak klesne, tak jako ten kyslík by mohl mít tendenci vybublávat, ale výhoda je, že kyslíku se naše tělo umí velice efektivně zbavit, protože ho neustále spotřebovává. Takže tam to riziko vzniku nějakých bublinek je v podstatě minimální. Ale jakmile máme v těle rozpuštěný dusík, tak to je problém, protože ten je biologicky v podstatě inertní, organismus s ním v podstatě nic nedělá. A ten nám začne z té krve vybublávat velmi snadno. Tady máte nějaké ilustrace, co to může udělat. Vzniknou nám teda dusíkové bubliny v cévách.
které, když třeba ucpou nějaké menší cévky v kůži, tak vznikne typická mramorovaná kůže, tady je to u nějakého potápěče, kde se to projevuje teda svěděním nebo bolestí kůže a takovouhle vyrážkou. Můžou se ty bubliny vyrazit uvnitř kloubních pouzder, kde teda se to projevuje mučivou bolestí při pohybu, prostě jak to tam ta bublina dráždí. Můžou ale vzniknout i v jiných orgánech, kdy dochází k embolím právě těmi bublinami, kdy to může mít podobné příznaky jako mrtvice, plicní embolie nebo nějaká jiná porucha. A dochází i vlivem Kessonové nemoci k osteonekróze, když zřejmě to vzniká tak, že ta bublina někde jako v cévách zásobujících kost to tam ucpe a kus té kosti typicky u těch kloubů odumře. Často to bývá chronický následek toho, když se potápěči, zejména profesionální, dlouhodobě potápějí, zanedbávají správné postupy a dochází tam jaksi k subklinické Kessonové nemoci, mají pocit, že oni jako to zvládají, že se jim nic neděje a potom jako po několika třeba letech nebo desítkách let je pak dožene ta osteonekróza, která se projevuje závažnou artritidou a invaliditou. Tak to by mohlo hrozit teoreticky i astronautům. Při potápění základní prevence jsou dekompresní přestávky, kdy podle hloubky ponoru a doby jeho trvání, ten potápěč musí se vynořovat postupně, vždycky se v nějaké hladině na určitou dobu zastaví, oni na to mají speciální tabulky, protože čím hlouběji se potopí, tím vyššímu tlaku toho dusíku nebo nějakého jiného plynu je tam vystaven a čím déle v té hloubce je, tím více toho plynu se rozpustí v tom organismu, takže tomu se musí pak přizpůsobit i postup té dekomprese, aby byl dostatek času, aby se ten plyn vydýchal plícemi a z toho organismu zmizel nějakým jako nenásilným způsobem a nevytvořil právě ty bubliny. Pokud už z nějakých důvodů to ten potápěč buď to neodhadne, vynoří se moc rychle, nebo tam dojde k nějaké teda krizové situaci, kdy se prostě vynořit musí, tak a rozvine se tam Kessonova nemoc, tak se to léčí pobytem v přetlakové komoře, kde jako v kontrolovaných podmínkách ho zase zpátky dostaneme do toho zvýšeného tlaku. Tím se ty bubliny buď zmenší, nebo se zase zpátky rozpustí a ty příznaky, pokud tam teda nedošlo k nějakému trvalejšímu poškození, tak většinou úspěšně vymizí. U astronautů pochopitelně žádné takovéhle způsoby léčby moc nepřipadají v úvahu, tam jako je jedinou cestou důsledná prevence. No opět se sci-fi filmů, třeba jako je Gravity, byste mohli nabít dojem, že jít na vesmírnou procházku, že to je něco prostě jako na sebe hodit bundu a vyrazit ven, tak prostě na sebe hodíte skafandr a běžíte a rázem jste ve vesmíru. No tak to bohužel nefunguje. Například na Mezinárodní vesmírné stanici příprava k extravehikulární aktivitě trvá asi 4 hodiny, kdy ten astronaut napřed pobývá v prostředí s čistým kyslíkem, aby právě z těla vymyl veškerý dusík a pak postupně přichází na ten nižší tlak, který panuje v tom skafandru. V případě třeba Apollo, kde byl ten čistý kyslík a byl ten tlak uvnitř té kosmické lodi sám o sobě snížený, tam to bylo výrazně ukráceno, to je zase další výhoda, ale přesto nikde na žádné reálné kosmické lodi to nebylo tak, že byste si jen tak jako se rozhodli, tak já půjdu ven, tak jako čau, beru si skafandr a jdu. No, samozřejmě je to ten ultimátní cíl, třeba pokud budou astronauti pobývat na Marsu, pokud tam třeba vznikne nějaká dlouhodobá základna, pak by bylo docela žádoucí, aby výstup na povrch Marsu nebyl procedurou, která bude vyžadovat dlouhodobou přípravu, ale aby se to dalo zejména třeba v nějakých jako situacích, kdy na tom bude opravdu záležet, kdy třeba bude hrozit nějaká havárie, aby se to dalo provést rychle. Takže cílem je vyvinout skafandry, které by umožňovaly za rozumných podmínek, aby fungovaly teda s normální
pozemskou atmosférou, s normálním pozemským tlakem, a nebo teda se sejít někde na půli cesty, že by teda v té základně byl tlak o něco snížený a v těch skafandrech stejný, aby tam jako tyhle ty problémy s Kessonovou nemocí nemohly vzniknout. Ale zatím je to spíš na úrovni vlastně vyvíjené technologie a tak trošku sci-fi. No a teď se podíváme do domény extrémních tlaků. Tady jsem dal snímky z některých filmů, kde se hrdinové stýkali a potýkali s tím vysokotlakým prostředím. Poznáte někdo? Ano, propast. Koule, přesně. A tady poslední, ten je asi nejobskurnější, žena v kleci. Tak kdybyste si někdo chtěli podívat na barotrauma v praxi, tak máte možnost. Co je ten hlavní a jako první problém, se kterým se potapěči setkali historicky, jak je to hloubkové opojení? Ono to může znít téměř romanticky, jako tady jsem našel nějakou obálku, nevím o co jde, ale vypadá to velmi romanticky. V praxi to zase taková legrace není. O co jde? Pokud parciální tlak dusíku, který je základní složkou naší atmosféry, přesáhne několikanásobek toho, na co jsme tady zvyklí, tak přestává platit taková ta zaběhlá pravda v biologii a vlastně jako i v chemii, že dusík je inertní plyn. On jako nereaguje, náš organismus s ním jako nic nedělá, neškodí. A když prostě chcete z molekulového dusíku vykřesat nějakou chemickou reakci, tak se musíte hodně, hodně snažit. No ale když jeho parciální tlak vzroste, když prostě se dostaneme nad nějaké 3-4 atmosféry a dýchali bychom vzduch o normálním složení, tak velice rychle tohleto platit přestane a dusík se začne chovat de facto narkoticky. Ty projevy, můžeme si to připodobnit k inhalaci oxidu dusného neboli rajského plynu, který v menších koncentracích vyvolává stav podobný opilosti, takové, že to veselí, rozjařenost, euforii, záchvaty smíchu, a při vyšších a vyšších dávkách pak jako začne působit jako anestetikum a navodí bezvědomí. Dusík to dělá taky, ale prostě ho musíme mít víc. Většinou teda to nastupuje v hloubkách třeba kolem 30 metrů a postupně jako s hloubkou se to zhoršuje. Bohužel, na rozdíl od alkoholu, tady se to nedá vytrénovat. Že kdyby člověk dlouho se potápěl, že by si jako vycvičil játra, nic takového. Co si vycvičit může, je, že se naučí ty příznaky rozeznávat a zjistí, jako kdy má dost, kdy nemá s tím sestupem dál pokračovat. Což není úplně triviální, protože samozřejmě stejně jako v opravdové opilosti i tady se vám zhoršuje úsudek. Takže podobně jako to mívají alkoholici, že jdou jenom na jedno, ale potom jednom dostanou chuť na druhý, tak i tady prostě, když se ten potápěč potopí, tak začne mít pocit, že vlastně to v pohodě a čím hloubš, tím ve větší pohodě a může ho to velice snadno zabít. Pak už jako při těch závažnějších případech v těch větších hloubkách tam může docházet opravdu jako k halucinacím, k psychotickým projevům, jo, kdy třeba ten člověk začne mít dojem, že vlastně vůbec není pod vodou, tak si že ho sundá tu dýchací masku, protože ji přece nepotřebuje, nebo začne zmatkovat, může klidně i jako ublížit někomu ze svých kolegů potápěčů a tak. Je to velmi nepředvídatelné, takže třeba někomu se to může projevit při mnohem menším tlaku než někomu jinému, zase podobně jako s alkoholem. A pod nějakých 60 metrů už se prostě absolutně nedá s normální jako vzduchovou směsí se stlačeným vzduchem potápět, protože to riziko už je tam opravdu hodně velké. Někdy jako tak trošku v legraci se tomu říká Martini efekt, že jako na každých 10 metrů jako byste si dali jedno Martini. Taky od nějaké chvíle odpadnete. Zatímco teda v hospodě vás akorát pak kamarádi povlečou domů, tak tady opravdu už vás můžou odvážet funebráci. Tady je to život ohrožující.
jak to řešit. Důležité je, že různé plyny mají různý narkotický potenciál. Tady to máte seřazené, bohužel tam nejsou všechny. Ku podivu i plyny, které chemici vám budou tvrdit, že patří mezi plyny inertní, jako je třeba xenon, tak mají narkotický potenciál velmi vysoký. Takže i za normálního atmosférického tlaku se můžete uvést do anestezie xenonem. V podstatě by to fungovalo stejně jako běžná inhalační anestezie. Nepoužívá se to jenom proto, že xenon je drahý. Pak jako vidíte, že i kyslík je poměrně dost narkotický, hned za ním je ten dusík. A jediné tři plyny, které jsou na tom lépe než dusík, jsou tedy helium, vodík a neon. Neon se opět nepoužívá z důvodu ceny, jinak by to byl asi docela dobrý plyn na potápění, ale v praxi tím plynem první volby je zpravidla helium. Když se chceme potápět s heliem, můžeme se dostat do výrazně vyšších hloubek, do výrazně vyšších tlaků, ale na co si musíme dát pozor? Hlavně na kyslík, protože sice teda nemusíme řešit parciální tlak dusíku, ale pořád musíme řešit parciální tlak kyslíku. Když bychom se potopili a měli tam 20% kyslíku jako tady, no tak velice rychle se nám ten parciální tlak jako nastoupá do těch hladin, kde nám ten kyslík začne škodit, začne být toxický. Takže v té hloubce musíme mít směs se sníženým obsahem kyslíku, ale s tou se zase nesmíme vynořit na povrch, protože bychom se udusili. Což znamená, protože většinou jako ty běžní sportovní potapěči nemají možnost si tu směs jako tam pod hladinou nastavovat v reálném čase, tak musí mít několik dýchacích lahví pro různé hloubky a někdy i pro různé fáze ponoru, že třeba používají jinou směs při sestupu, jinou směs při výstupu, jinou směs při těch dekompresních přestávkách, což docela už jako hodně komplikuje ty hloubkové ponory a proto se taky jako běžně třeba s heliem nepotápí. Navíc je helium docela hodně drahé. Co dál nám dělá helium? Tím, že má menší hustotu a menší viskozitu, tak nám usnadňuje respirační práci, prostě ten mechanický proces vydechnutí, nadechnutí. Ono se to nezdá, ale jak už se dostáváme na mnohonásobek tlaku, tak už ten plyn houstne natolik, že ta respirační práce začíná být opravdu velkým problémem. Dýchání začne být namahavé. A tím, že nám toto helium vlastně usnadňuje, tak je to další důvod, proč ho používat. Na druhé straně, z těch samých důvodů, že to jsou prostě malé, rychle se pohybující molekuly, tak je i velice dobře tepelně vodivé. Uvádí se, že vede asi 6x lépe než standardní vzduch, což při ponoru ve studené vodě opravdu nechcete, aby vám ten skafander rychle odváděl teplo. Takže často se používá trik, že vám ta helioxová směs jde jenom do dýchací masky a zbytek skafandru máte naplněný nějakým těžším tepelně izolujícím plynem, jako je třeba argon. Tak je to drahé, tak je to náročné, taky to znamená jednu tlakovou lahev navíc, takže zase další úroveň složitosti. No a co určitě budete všichni znát, je, že helium samozřejmě mění lidský hlas. Oblíbené jsou různé ty heliové večírky, kdy se inhaluje helium z balonků a pak se lidi předhánějí, kdo zní jako šílenější komiksová postavička. Jasně, že se to nesmí přehnat, ono sice helium je naprosto netoxické, ale když ho budete delší dobu inhalovat, tak samozřejmě můžete se udusit, můžete zemřít na hypoxii, takže taky byl třeba zdokumentovaný případ nějaké jako mírně podroušené dvojice, kterým přišlo jako úplně bezva nápad si vlézt do velkého heliového balónu, že jo. A tam se hrozně smáli, dokud jim nedošel kyslík, no. Takže jako na to pozor, každopádně změny hlasu. Pokud jsou třeba profesionální potapěči, kteří už mají ty suché obleky, kde se dorozumívají normálně pomocí nějakého interkomu, tak tam je problém, že ten heliem změněný hlas je hůř srozumitelný. Ku podivu to není ani tak problém mezi těma potapěčema, který pokud v tom prostředí pobývají dlouhodobě, tak si na to zvyknou, že jako se naučí tomu heliovému pisklavému hlásku rozumět. Ale pokud komunikují s nějakou obsluhou na hladině moře, která na to není zvyklá, tak ta jim často rozumí špatně. Někdy se tam používají elektronické zařízení, které ten hlas jako digitálně
namorfujou do té původní podoby, aby se tomuhle předešlo. Navíc teda jako který tvrdý chlap potapěč by chtěl znít jako komiksová postavička. Tady třeba máte fotku, myslím, že z úplně rekordního ponoru s Helioxem. Nebyl to teda ponor skutečně oceánský, ale experimentální, takže v nějaké přetlakové komoře na povrchu, kde jenom se teda navodil ten zvýšený atmosférický tlak a vidíte, že se dostali do 61 barů, což by odpovídalo něco přes 600 metrů hloubky. Takže jako dobrý, ale právě při těch experimentálních ponorech se ukázalo, že ani s tím heliem se nemůžeme potopit libovolně hluboko nebo nemůžeme se dostat do libovolného tlaku, protože nám začne šlapat na paty vysokotlaký nervový syndrom, neboli HPNS, který jako je to taková problematická věc, projevuje se hlavně neurologicky, takže vzniká to působením tlaku na nervovou soustavu, na mozek a nervy. Pokud jste viděli ten film Propast, tak budete trošku tušit. Pokud ne, tak připomenu, projevuje se to ze začátku třeba třesem, který ale při vážnějších případech může přerůst ve svalové záškuby a křeče, takže ohrožuje to motorickou koordinaci. Zase jako myšlení, úsudek, koordinace, všechno zhoršené. Může docházet k ospalosti, únavě, nevolnosti, nějakým smyslovým poruchám. Jo, třeba vidění, zase hmatu, jo, svědění, různé takové jako mravenčení, hmatové halucinace. Záludné na tom je, že opět je to velmi individuální, někdo může být postižen hůř, někdo méně a závisí to nejenom jako na absolutním tlaku, ale i na rychlosti té komprese. Jako zdá se, že to jsou dvě různé věci, takže když se budete potápět rychleji, budete to mít horší, když se budete potápět hlouběji, tak taky. Takže ideální se jako do velkých hloubek potápět co nejpomaleji, což zase je ale problém z jiných důvodů. Třeba, že musíte mít samozřejmě větší zásoby toho dýchacího plynu. Potom ještě ty ponory do extrémních hloubek komplikují další věci. Jako jsou bolesti kloubů, které asi jako úplně nesouvisí s tím HPNS jako takovým, ani nesouvisí s Kessonovou nemocí, ale občas se tam prostě objeví bez nějaké jasné příčiny. A zase tam dochází i k těm nekrózám kostí. Jo? Jsou to fenomény, které jsou v podstatě neprozkoumané a moc se o tom neví, ale zkrátka se s nimi musí počítat. Tak co s tím HPNS dělat? Byly různé pokusy to řešit i třeba farmakologicky, jako ty potapěči dávkovat nějakými léky, ale nakonec se ukázalo, že nejúčinnějším přístupem je v duchu českého úsloví vyhánět čerta ďáblem, takže vyhánět HPNS dusíkovou narkózou. Když do té dýchací směsi přidáme nějaký dusík, ještě teda ne tolik, abychom z toho byli úplně na šrot, abychom se chovali jako opilí nebo abychom upadli do bezvědomí, tak ono to trochu vlastně tlumí ty příznaky, jako ten třes a různé jako nutkání na zvracení nevolnosti a podobně. Takže malé množství dusíku. Je to zase velmi komplikované, kolik tam toho dusíku dát, protože tím, že se tam jako perou ty dva syndromy, tak se to musí velice pečlivě nastavit a závisí to na hloubce, do jaké se chceme potopit i jak rychle chceme sestupovat. Takže když se chceme potápět rychleji a ten HPNS by byl jako závažnější, tak potřebujeme toho dusíku víc, abychom tomu čelili. A opět tím, že při standardních ponorech potapěč si nemůže tu směs úplně podle libosti regulovat, možná by ani neměl, tak to vyžaduje ještě jako větší množství těch dýchacích lahvích a pro praktické potápění se to stává velmi obtížně zvládnutelné. Hlavně teda pro sportovní potápěče, tam už tyhle komplikovanější směsi jsou naprostou výjimkou a používá se to spíš u profesionálních potápěčů, kteří operují z nějakých kesonů a jsou v tom přetlakovém prostředí dlouhodobě.
To je mimochodem i důvod, proč se to tak zkoumalo. Tady vlastně většina těch fotek a těch experimentů tak je od francouzské organizace COMEX, která právě zkoumala pobyty v extrémních hloubkách s poměrně jasným cílem, že jako Francouzi usilovali teda o technologie těžby ropy z plošin ve velkých hloubkách a tam jako bylo výhodné, pokud mohli dostat potapěče k tomu vrtu na to mořské dno. A čím hlouběji, tím vlastně se jim rozšiřoval akční rádius. Dneska už to není zase až tolik aktuální, protože přece jenom jsou jako ty technologie někde jinde, máme roboty, ale pořád ještě ty potapěči mají svoje místo. Takže, ale třeba v těch 70. letech to byl opravdu relevantní důvod, proč prostě tlačit ty limity lidského přežití až po samou mez. Že tady se dostali do nějakých, jako do ekvivalentu 500 metrů právě s tím Trimixem. A tohle je pro změnu americký pokus, kdy se zase jako s Trimixem dostali až vlastně do, řeklo by se, 600 metrů. No, tenhle ten pokus ještě byl jako ozvláštněný tím, že jeden z trojice těch potápěčů nebo experimentálních dobrovolníků, jak to chceme nazývat, během té komprese v tom maximu začal projevovat psychotické příznaky. Takže halucinace, paranoia, bludy, začal se chovat zmateně i jako prostě agresivně. A kvůli tomu bylo nutné ten pokus přerušit. Ty další dva ty byly úplně v pohodě, těm se nic nedělo, ty by zřejmě pokračovaly ještě do většího tlaku, ale bylo nutné teda urychleně ten tlak snížit. Tady, nevím, jestli to přečtete, ale na vodorovné ose máte čas ve dnech. A tady jako vidíte, že ten samotný jako ponor nebo ta komprese trvala 19 dnů, a celý ten experiment 43 dnů, takže déle než měsíc. Protože do toho extrémního tlaku je nutné ty osoby uvádět velmi pomalu a ještě pomaleji je z něj vytahovat právě kvůli rizikům Kessonové nemoci a dalších problémů. Takže i když tam byl akutní zdravotní problém, tak s tím nemohli v podstatě nic dělat. Snažili se teda toho nešťastníka nějak jako utlumit léky, které tam měli k dispozici v té komoře, což moc nepomohlo, ale naštěstí pak jako při tom poklesu tlaku ty symptomy vymizely. A jako tím, že těch pokusů je velice málo, tak se neví, jo, jestli měl k tomu nějaké třeba predispozice, nebo jestli kdyby ten tlak ještě narůstal, jestli by takhle se začali projevovat všichni, vlastně málo se o tom ví. Dalším plynem, který by tam mohl fungovat, je vodík. Ukazovali jsme si, že vodík patří k těm málo narkotickým plynům, ale je o trochu víc narkotický než helium, takže by mohl jako zastupovat ten Trimix. Přece jenom s tím dusíkem se musí opatrně, ten je narkotický hodně, takže vodík. No jo, ale vodík, jak známo, ve směsi s kyslíkem exploduje nebo hoří, takže to je důvod, proč se do vodíku nikomu moc nechtělo, ale naštěstí tam je jako právě takový háček, že výbušnost a hořlavost vodíku závisí nikoliv na parciálním tlaku, ale na jeho procentuálním podílu v té směsi. A když máte ve směsi méně než 5% kyslíku s vodíkem, tak už je to nehořlavé a nevýbušné. Takže si můžete sami jednoduše spočítat, že když budete mít tlak čtyřnásobný, než je atmosférický, tak ten parciální tlak těch 5% kyslíku už bude 20 kilopaskalů a dostaneme se k dýchatelné směsi. Takže od čtyřnásobku, takže od nějakých 30 metrů, už můžeme dýchat v klidu směs vodíku s kyslíkem a ani se neudusíme, a i bychom si tam mohli škrtat zapalovačem a nic špatného by nám to neudělalo. Takže to je jako výhoda vodíku. Má i některé nevýhody, třeba je ještě více tepelně vodivý než to helium a třeba ty efekty jako na ten hlas a podobně, tak to je dost srovnatelné i s tím heliem.
Průkopníkem vodíkového potápění byl ve 40. letech Arne Zetterström, švédský potapěč a inženýr, který tyhle experimenty zaplatil životem. Ono teda dlužno podotknout, že s tím jeho úmrtím nemělo nic společného to, že dýchal kyslíko-vodíkovou směs, ale jenom prostě v tom povrchovém týmu na palubě lodi měl prostě zřejmě nespolehlivé asistenty, nebo tam byla nějaká poměrně zásadní chyba v komunikaci a on teda byl v tom svém skafandru v patřičné hloubce, dýchal tu patřičnou vodíkovou směs, ale ten tým na palubě buď špatně interpretoval jeho signály, protože tam komunikovali pomocí nějak jako škubáním lanem, a nebo prostě zareagoval zbrkle a oni ho vytahli. No a toto samozřejmě byla chyba, protože Kessonova nemoc a hypoxie, že v té směsi bylo málo kyslíku, takže on jakmile ho vytahli na povrch, tak byl mrtvý. Takže zaplatil za odvahu životem, ale nebyl to poslední teda experiment v tomhle směru, že se konalo několik poměrně málo experimentů, buď to s hydroxem, tedy směsí vodíku, kyslíku, anebo hydrelioxem, tedy směsí vodíku, helia a kyslíku. Tady to vidíme na sloupcových grafech, kde teda na svislé ose je tlak nebo parciální tlak. Tohle je naše atmosféra, to zelené dusík. Tady to modré, co tam nevidíte, to je náš normální kyslík. Tady máme jeden z experimentů s helioxem, Fisalí, a tady je ta Atlantis, to je ta s tou psychózou. Vidíte, že je tady víc kyslíku. To je proto, právě jak jsem o tom mluvil, že za toho zvýšeného tlaku ten plyn má větší hustotu a větší viskozitu, takže se obtížněji dýchá. Proto je výhodné, když je v tom plynu víc kyslíku, protože ti potapěči jako nemusí se respiračně tak namáhat. I když zase jako nedá se to tím řešit úplně do nekonečna, protože kromě přívodu kyslíku oni se musí zbavovat i oxidu uhličitého a tomu se tak jako jednoduše zabránit nedá. Takže tady máte Trimix, tady je experiment Hydra s právě hydroxem, teda vodíko-helio-kyslíkovou směsí, kde se dostali do nějakých 500 metrů a to bylo skutečně ve vodě. A do dneška je to rekordní ponor potapěčů pracujících při okolním tlaku v mořském prostředí. A konečně pokus Hydra 10, to byly zase Francouzi, tyhle ty hydry, a to byl vlastně úplný rekord pobytu člověka ve vysokém tlaku, kdy se dostali nad 70 barů zase s heliovou a vodíkovou směsí. Ono s tím vodíkem se musí opatrně, jako říkal jsem, že on přece jenom trochu narkotický je, trochu víc než to helium. Takže velmi efektivně odstraňuje projevy toho HPNS. Ty potápěči si to pochvalovali, že tam jako nemají ty nevolnosti, třesy, otupělost a tyhle ty projevy. Lépe se jim dýchá, lépe se jim pracuje, lépe si myslí, jako má to pozitivní efekt na kognitivní schopnosti. Ale při hodně velkých parciálních tlacích vodíku už se tam zase začíná projevovat ten potenciál narkotický. A zatímco ten dusík je spíš jako do alkoholu, tak ten vodík podle nějakých jako spíš teda neformálních reportů, co se mi povedlo najít, tak spíš je to jako psychedelický, takže někam jako do houbiček nebo do LSD, jo, takže tam začínají být třeba jako pocity mimotělních zážitků, jo, jako při klinické smrti, že díváte se na svoje tělo zvenku a jako pozorujete se, tak pokud se vám to stane v té experimentální komoře nebo pod vodou, tak to zase jako úplně příjemný není. Proto právě se tam přidává to helium, čímž se zase jako nemusí tam toho vodíku nacpat tolik. Jo, tady Hydra 10, opět trvání 42 dnů, křivka vám udává, jak se měnil celkový tlak během toho experimentu a tady máte parciální tlak toho vodíku. Vidíte, že to drželi na 2 megapaskalech, takže 20 atmosfér jenom toho vodíku. Opravdu fakt jako extrémní tlak. Tady jsou i z toho obrázky, vidíte, že to připomíná skutečně spíš kosmickou misi, než nějaký jako experiment
jen tak nějaký. A Theo Mavrostomos byl skutečně tím rekordmanem, který se dostal do toho největšího tlaku, protože ty dva jeho kolegové, není to úplně jako v té literatuře popsané, jestli měli nějaké příznaky, problémy, nebo jestli jenom jim chyběla odvaha, ale právě ten Theo vstoupil do jako izolovaného kompartmentu a tam se dal natlakovat ještě jako o něco víc, takže to dotáhl jako na hloubku 701 metrů, nebo jako ekvivalent, kdyby teda byl pod hladinou moře. Takže to je prozatím do dneška největší tlak, jakému byl kdy člověk kontrolovaně vystaven a přežil to. Kde je ten skutečný strop nebo dno, jak chcete, kam až bychom se mohli s těmi tlaky dostat, těžko říct. Opice se podařilo natlakovat, takže to přežili až na 120 barů a myši dokonce až někam ke 200 barům, i když tam už nějaká mortalita byla. Takže se zdá, že savci obecně, jako těžko říct, kde je ten skutečný limit, ale dá se říct, že asi při hodně pomalém ponoru a hodně dobře namíchané směsi by se byli potápěči schopni dostat minimálně do kilometrových hloubek, možná i o něco hlouběji, ale bylo by to opravdu dobrodružství na několik měsíců a s dost nejistými vyhlídkami, navíc možná teda s nějakými těmi psychedelickými zážitky, což můžete brát jako benefit nebo ne, podle osobních preferencí. Zase, pokud jste viděli film Propast, budete tušit, jedním z možných přístupů, jak obejít celou tady tu komplikaci s tou toxicitou plynů, dusíkovou narkózou a vysokotlakým nervovým syndromem, je kapalinové dýchání, kdy vůbec nepoužijete žádný plyn a necháte ten subjekt ponořený v kapalině, která je nestlačitelná, ve které je kyslík jenom v rozpuštěné formě. Takže stejně jako to dělají ryby, ty taky při potápění netrpí žádnými fyziologickými problémy. No, ale člověk samozřejmě není ryba, nemá žábry. Takže jak to udělat? Historicky nejstarší pokusy se odehrávaly s fyziologickým roztokem, do kterého byl jako rozpuštěn v co největší míře kyslík a který byl vháněn těm subjektům do plic. To do nějaké míry funguje, ale problém je, že v tom fyziologickém roztoku se daří i různým patogenům, takže časté tam byly jako různé infekce, záněty a jiné problémy. Navíc kapacita toho fyziologického roztoku pro kyslík není úplně ideální. Takže byly vyvinuty speciální chemické látky, tam nahoře třeba je chemický vzorec perfluoronu, což je látka ze skupiny perfluorokarbonů, tedy vidíte, že to je jako uhlovodíkový řetězec s navázanými atomy fluoru a jedním bromem. A to jsou kapaliny podobné jako vizuálně vodě, takže čiré, průhledné, s poměrně vysokou hustotou, takže těžší než voda. A jejich základní charakteristikou je netoxicita a velmi dobrá rozpustnost kyslíku. Že takovou kapalinu můžeme dýchat, pokud teda jsme schopni překonat to, že teda máme plíce naplněné tekutinou, tak jsme schopni dýchat a může nám dodávat dostatek kyslíku. Sice opět jako je to velmi fyzicky namahavé dýchat kapalinu, kromě toho, že to je i nepříjemné, ale právě díky té dobré rozpustnosti kyslíku to může fungovat. Mimochodem, tady jako tohle je autentický obrázek, kde tady máme kádinku, která je dole vyplněná tím perfluorokarbonovým roztokem nabohaceným kyslíkem. Tady tam drží tu nebohou myšku, které se to asi moc nelíbí, ale dýchá ten roztok, aniž by tam byl nějaký problém. A nahoře nad tím je teda voda s rybičkama. Takže opravdu to tak je. A mimochodem, co je úplně bezvadná perlička, v tom filmu Propast, teda tam ten hlavní hrdina tak jako v krizové situaci vyzkouší to kapalinové dýchání sám na sobě, to bylo samozřejmě trikové, ale je tam scéna, kdy to testují na Potkanovi, kdy ho teda ponoří do té kapaliny. A ta scéna nebyla triková. Tam opravdu jako ho strčili do toho perfluorokarbonu a on tam ten Potkan v tom nějakou dobu vegetoval.
Takže tahle technologie funguje, ale pořád ještě se jako běžně nepoužívá. Těch důvodů je několik. Hlavní problém je v tom, že ten perfluorokarbon nedokáže efektivně z těla odvádět CO2. Rozpustnost pro CO2 je tam mnohem nižší než rozpustnost pro kyslík. A teď jako co s tím? Ten člověk, když má v těch plicích tu hustou kapalinu, která je asi dvakrát hustší než voda, tak prostě ji nemůže protáčet tak rychle, aby mu ten CO2 odvedla. Takže buď by tam musel mít nějakou jako nucenou cirkulaci, že by prostě tam byl intubovaný a prohánělo mu to tam ten roztok, což by bylo nepraktický a nepříjemný. Nebo by musel mít do krevního oběhu napojený nějaký zařízení, který by mu zase jako z krve odebíralo CO2, což by taky bylo prostě komplikovaný, nepohodlný, nepraktický. Takže jako asi ano, kdybychom prostě potřebovali poslat potápěče do nějakých extrémních hloubek a byla potom velká poptávka a nezáleželo tam příliš jako na penězích, zdraví a jako ničem dalším, tak asi by jako tohle šlo použít, ale pro rutinní nebo komerční účely se to příliš zatím nehodí. Jedině, že by teda někdo vyvinul kapalinu, která by dokázala efektivně jak teda přivádět kyslík, tak i odvádět CO2, ale zatím teda pokud to někdo vynalez, tak je to tajný, takže zatím to asi neexistuje. Nicméně ty perfluorokarbony mají i jiný praktický aplikace. Někdy se používají třeba u nedonošenců, když je potřeba do těch ještě nevyvinutých plic dodat dostatek kyslíku, tak třeba ani není potřeba jako to mimino strkat do nádrže s tím perfluorokarbonem, stačí vlastně tím napustit jenom část těch plic, zbytek je naplněný normálně vzduchem, čím se řeší i ten problém, že vlastně ten odvod CO2 obstarává ta suchá část plic a tím perfluorokarbonem se tam v uvozovkách jenom dodává kyslík. No, jako tak spíš v rámci jako nějaký sci-fi se uvažuje o využívání kapalinového dýchání i v kosmonautice, nebo možná i jako v letectví, kdyby to umožňovalo člověku snášet extrémní přetížení. Protože tím, co člověka zabije, když prostě akceleruje v raketě nebo ve stíhačce, tak je vlastně ten rozdíl, že jo, té hustoty, že prostě na to tělo působí ta tíže. Kdybychom byli naložený ve vaně s vodou, tak vydržíme mnohem větší akceleraci, než když budeme jen tak sedět na židli. Ale ani tak to pak jako nefunguje, protože v těle máme různý kompartmenty s různou hustotou, takže prostě ty těžší se jako snaží usadit a ty lehčí se snaží vyplavat nahoru. Takže jako různý ty orgány a tkáně se můžou tím mechanicky poškodit. A kdybychom dokázali plíce, střeva a další dutiny vyplnit nějakou tekutinou, která by měla úplně stejnou hustotu jako zbytek těla, a my jsme v ní byli naložený, tak by nám to umožňovalo snášet nějaký prostě vyšší desítky G, což zatím jako není moc možný. No, bohužel perfluorokarbony jsou k tomuhle velmi nevhodný, protože mají vyšší hustotu než lidský organismus. Takže kapalinové dýchání pro piloty, ať už teda letadel nebo kosmických lodí, v úvahu zatím nepřipadá, ale v rámci sci-fi si můžeme samozřejmě vymyslet nějakou jinou kapalinu s podobným efektem. A teďka sliboval jsem vám vybuchující lidi, tak konečně si jako se k tomu dostaneme. Protože při tom saturačním potápění tam samozřejmě můžeme se dostat k mnohem jako větším tlakovým skokům, než kdy jsou možný ve vesmíru. A bohužel se to teda podařilo i prakticky na vrtní plošině Biford Dolphin v 80. letech, kde tam právě pracovala skupina potápěčů. A jak ono to funguje? Oni tam mají nahoře na té plošině vlastně velký přetlakový kompartment. Tam to máte na schématu, že tam byly vlastně tři oddělené kabiny, které byly udržované při výrazně vyšším tlaku, než je atmosférický, nějakých 8 atmosfér. A k ním je přidělaný potápěčský zvon, vlastně kabina. Takže ti potápěči tam dlouhodobě, třeba několik týdnů, žijí v tom zvýšeném tlaku. A vždycky jenom nastoupí do toho zvonu, který je dopraví na mořské dno, kde je stejný tlak jako v tom jejich prostředí.
A oni tam můžou normálně jako pracovat, můžou tam v běžném skafandru chodit pod ně, pak se zase vrátí do toho zvonu, který se hermeticky uzavře, vynese na hladinu, propojí se s tou jejich kabinou a oni tak trvale žijí v tom zvýšeném tlaku. Což má tu výhodu, že nemusí opakovaně podstupovat ty komprese a dekomprese, které, jak jsme si ukázali, jsou dlouhodobá záležitost, ale prostě s jednou kompresí a jednou dekompresí, i když teda patřičně dlouhou, můžou tam fungovat opakovaně. Což že pro nějakou systematickou práci na té ropné plošině je poměrně značná výhoda. No. Ale tady neměli úplně dobře nastavené ty bezpečnostní procedury, takže se tam, jak už tomu tak bývá, sešla nedokonalost techniky s lidskou chybou. A tam vlastně došlo k tomu, že jo, tam máte připojený ten keson, ten potapičský zvon, a když jeho potřeba odpojit, tak je potřeba zároveň zavřít ještě druhý poklop vevnitř v té komoře, aby teda jeden poklop byl uzavřený a pak je ten keson možné odpojit. No a tam došlo k tomu, že technici zvenku odpojili ten keson, aniž by byl uzavřený ten vnitřní příklop. Takže jakmile ho odpojili, tak samozřejmě ten přetlak, ten keson vyrazil ven a z celé té komory ten vzduch unikl ven. A ty potápěči, kteří byli uvnitř, kteří tam buď jako spali nebo prostě tam se pohybovali, tak byli vystavení opravdu explozivní dekompresi z 9 atmosfér na 1 atmosféru a tenhle ten prudký pokles o 8 atmosfér už teda stačí k tomu, aby lidské tělo explodovalo. Zabilo to teda všichni, kteří byli uvnitř, i jednoho z těch techniků, kteří byli venku, nějak myslím, že ho prostě buď ten keso nebo ten poklop ho nějak jako zabili. A dají se na internetu dohledat fotky, co z těch lidí zůstalo. Tady vám je ukazovat nebudu, ale pokud někdo máte rádi horory, tak se můžete podívat, dá se to bohužel vygooglovat. Tak to byla tragická historka na závěr. Jak si to shrnout? Můžeme říct, že člověk překvapivě, navzdory tomu, že ve svém přirozeném prostředí se pohybuje v poměrně malém tlakovém rozmezí, tak je značně přizpůsobivý a s patřičnými postupy, s patřičnou technologií se dokáže přizpůsobit obrovské škále tlaků. Vlastně od nějaké třeba jako jedné třetiny atmosféry až, jak jsme viděli, po třeba 70 atmosfér a pravděpodobně i víc. Tím, co ho skutečně hodně ohrožuje, jsou prudké změny tlaku, na to prostě dělaní nejsme a příliš se to nedá uspěchat. A to je vlastně i jeden z důvodů, proč posouvání hranic lidského organismu, ať už směrem k těm nízkým tlakům nebo naopak k těm vysokým, jak jsme si tam ukázali, tak spíš je to záležitost minulosti. Že v dnešní době už se tyhle experimenty moc nedělají, není tendence dostávat potápěče do čím dál extrémnějších hloubek, vlastně i ty astronauty se snažíme držet v podmínkách co nejpodobnějších těm na Zemi. Důvod jednak je jako obecně, že je větší důraz na lidské životy, lidské zdraví. Na druhé straně vyvinutější technika, takže spoustu práce pod vodou jde řešit bez přispění člověka pomocí robotů nebo pomocí nějakých už jako zmechanizovaných postupů. A hlavně je tam problém, ať už ve vesmíru, tak i na dně moře, právě v těch zdlouhavých kompresních, dekompresních procedurách, které to všechno neúměrně komplikují a samozřejmě i prodražují, protože ty hlubinní potápěči jsou samozřejmě velice kvalifikovaní specialisté, velice dobře placení. A vy teď jako musíte desítky dnů třeba platit jenom za to, že prostě někde jsou a nic nedělají a podstupují kompresi nebo dekompresi. Takže takováhle operace je samozřejmě velice drahá. Když se nedej bože něco stane, tak samozřejmě to je taky problém. Takže spíš dneska je tendence, ať už teda tomu fandíme nebo nefandíme, řešit tyhle otázky technologicky a nespoléhat až tak na přizpůsobivost lidského organismu, takže je otázka, jestli
v budoucnosti toto nalezne nějaké praktické uplatnění, to si můžeme nechat i trochu do diskuze. A já bych tím přednášku pomalu uzavřel. Děkuji vám moc za pozornost a budu se těšit na dotazy. Tak jaký děkuji Tomáši za výbornou přednášku. Tak a teďka se můžeme pustit do diskuze. Já budu takhle chodit s tím letím a mluvte prosím do toho, jo, takže... Pardon. Mě tam pochopitelně nejvíc zaujala ta otázka dýchání toho dusíku při vyšším tlaku. Jestli se dělá nějaká srovnávací analýza, ze které by třeba vyplynulo, že ti, kteří pravidelně trénují požívání alkoholu a nemají ty projevy agresivního chování a nestrácejí sebe kontrolu, tak jestli by byli vhodnější pro potápění se s dusíkem? Přiznám se, že nevím. Jako hypotéza je to rozhodně zajímavé a pokud by bylo možné na takový výzkum sehnat peníze, tak myslím, že by se našla i spousta dobrovolníků. No, nevím to. Možná, že by to i jako třeba nějaký zkušený potápěči věděli z praxe, který možná tohle z toho budou mít vyzkoušení tak nějak empiricky. V literatuře jsem na to nenarazil. Tak další otázka byla tady, já jenom ještě teda zdůrazním, pokud má někdo nějakou otázku z našich diváků v chatu, tak ať se klidně zeptá a prosím kolegy, ať mě případně upozorní, když bude nějaká otázka v chatu. Takže prosím. Chtěl jsem se zeptat na takovou věc. Ty lidi byli v těch komorách s tím vysokým tlakem desítky dnů. Čím se tam živili, jak tam vyměšovali, jak to bylo zařízené? To šlo všechno v tom vysokém tlaku bez problémů? Jo, nějak se to dá. Samozřejmě třeba to jako vaření bude hodně specifický. Třeba se údajně nedá ve vysokém tlaku smažit, protože tam jako to nefunguje. Není možný tam vařit vodu, jo? Můžete si to uvařit, ale ta voda vám u toho nebude klokotat. Pokud by vám klokotala, že tak při nějakých vyšších stovkách stupňů, kdy už zase to jídlo by bylo úplně znehodnocené. Takže má to své specifika. Jo? To zásobování jako jídlo, léky a všechno ostatní tam a odpad ven, to se děje pomocí nějaký malý přechodový komory, kam prostě se strčí příslušný kýbl nebo hrnec, zase se to uzavře, vyrovná se tlak, z druhé strany se to otevře, vyndá. Ale fyziologicky to problémy nedělá. Kromě těch věcí, které jsem tam popisoval, jako že tam můžou být třeba nevolnosti a takový, jako buď z toho, zejména teda z toho vysokotlakého nervového syndromu, tak jako většinou ne, nebo neuvádí se to jako ten hlavní důvod. Pravděpodobně tam můžou jako nastávat i zajímavé věci, asi v té střevní mikroflóře, to by určitě bylo hrozně zajímavý téma. Dělali se třeba experimenty, kdy nechávali prasata v té hydroxové atmosféře, jako s tím vodíkem, a zjišťovali, že ty střevní mikroby můžou ten vodík jako metabolizovat a že to může urychlovat tu dekompresi, protože tam jako ten plyn nemusí jenom jako odcházet z toho organismu plícema, ale vlastně ho sežerou ty střevní mikroby. Takže to může urychlovat dekompresi z toho vodíkového prostředí. Ale pokud vím, tak u potápěčů se to taky ještě jako moc neuplatnilo, protože samozřejmě vedlejší produkt toho metabolismu vodíku je metan. Takže taky nevím, nakolik by to bylo dobrý v praxi. Tak nějaká další otázka? Mě vlastně zaujala kapalinové dýchání, co se s tím dělali pokusy, zaprvé, jak se to potom dostane z těch plic, to musí být docela nepříjemný nebo jako docela složitý, a za druhý, kdyby v tom ty lidi měli být, tak jak se bude řešit právě třeba trávení nebo takové věci. Chápu, že to je třeba dobrý pro kyslík, ale pro ten zbytek jako našich pochodů to už mi nepřijde, že by to bylo úplně vhodné. No, je to jeden z důvodů, proč se to nějak jako víc prakticky neuplatnilo. Je to velice nepříjemný vůbec jako navození toho stavu, protože člověk samozřejmě má tendenci si do plic kapalinu nepouštět, takže je to extrémně nepříjemný. Ten zase jako to vypuzování té kapaliny z
plic, jak by smet, navíc je tam ještě vždycky prostě riziko nějakého poškození, prostě není to procedura, na kterou by byly ty plíce uspůsobeny, takže tam jako bývají třeba, je tam velký riziko nějaký plicní infekce, nějakého poškození, jo. Takže víceméně se to zkoušelo na zvířatech nebo v nějakých případech, kdy opravdu není jiná možnost. No a myslím, že třeba problematiku příjmu potravy a vyměšování, že asi nikdo jako neřešil. Že zatím to takhle jako dlouhodobě asi se nedělalo. Nevím ani o tom, že by to někdo dělal na zvířatech. A víš, jak dopadla třeba ta myš, co to tam s ní zkoušeli v tom filmu, nebo jako, že to přežila ten pokus, nebo... Hele, to by se dalo asi dohledat v titulcích, jestli během natáčení filmu nebylo ublíženo žádnému zvířeti, jestli to tam bude nebo nebude. Ale předpokládám, že jako zase tak rizikový to není, že prostě když tu myš vyndají, ona jako si chvíli zakucká, chvíli zachrchlá, myslím, že se z toho jako zpamatuje. Další otázky? A zkoušelo se někdy nějakým způsobem pokusit se k těm lidem nějak přidělat nějaké žábry pro dýchání pod vodou? Nevím, jestli přímo k lidem, ale minimálně na zvířatech takovýhle experimenty byly. V podstatě to jde, ono už jako v medicíně se to do nějaký míry používá, že jo, mimotělní oběh, mimotělní okysličování krve, takže technicky by to asi bylo řešitelné. Jo, spíš si myslím, není potom úplně poptávka, protože by to bylo extrémně invazivní, že by musel být ten člověk opravdu napojený na kanily, byl by problém, jak prostě řešit ten přechod, prostě tu kanilaci, že aby tam nedošlo ke krvácení, k vytržení té kanily, protože samozřejmě to by byla okamžitá smrt a byl by ten člověk extrémně závislý na tom technologickém zařízení, který by bylo experimentální, což teda platí o jakýmkoliv potápění, ale v tomhle případě by to bylo ještě asi mnohem nebezpečnější. Takže nevím o tom, že by to opravdu někdo pod vodou zkoušel na lidech. Jo, ale není to asi principiálně vyloučený, jenom hodně obtížný a hodně nebezpečný. A pokud by se, protože lidský embryo má v nějaké fázi svého vývoje jako vlastně zárodek žaber, tak jako vytvářet budoucí potápěče s tím, že by si jim současně s plícemi podpořil vývoj i těch žaber a mohli by dýchat jak na vzduchu, tak ve vodě. Tak jako v rámci sci-fi tohle to samozřejmě existuje, v praxi tak daleko rozhodně nejsme, to by prostě vyžadovalo nějakou opravdu genovou modifikaci člověka. A myslím si, že do toho zatím jako nikdo nepůjde. Etická komise. No ano, etická komise by nám to jistě neschválila. Jako jistě by to byl i praktický problém, protože jako asi teda člověk nebude mít v tom genomu úplně jako zachovaný ten vývojový program pro ty žábry, jako co s nima dělat dál. Takže by se tam museli vpravit geny z nějakého jiného živočicha, který žábry má. Muselo by se řešit spousta jako i praktických problémů, protože třeba že rybí žábry nemůžou být na vzduchu, protože voschnou, takže ten člověk by je pravděpodobně musel neustále držet ve vodě. Takže myslím, že jako docela hezky, úplně už teda dneska v klasickém románu Člověk obojživelník, kde vlastně ten hrdina měl teda takovejhle jako ty žábry a vlastně byl limitovaný tím, že nesměl dlouho zůstat ani pod vodou, ani na souši, protože pak už by mu ten druhý orgán zakrněl, tak je možný, že by to fungovalo nějak takhle. Já jsem se chtěl zeptat, co se týká používání toho fyziologického roztoku. Tak tam vlastně nejde o rozpustnost tím, že by tam byl kyslík vázaný vysloveně nějak na nějakou složku, ale je to vysloveně rozpustnost plynu, takže to záleží na tlaku. No. Jestli tam k tomu je nějaký, od jaký hloubky to vlastně začne obsahovat dostatek kyslíku, aby se to vůbec dalo dýchat? No, přiznám si, že takhle úplně jako kvantitativně to nevím. Pokud se tam toho fyziologického roztoku protáčí fakt hodně, tak to funguje i za normálně atmosférického tlaku. Při jakém tlaku už by to člověk udejchal normálně plícema, nevím. Ale jako jo, určitě z hloubkou by to byl čím dál menší problém.
Ale zase jako třeba ta otázka těch infekcí by tam asi byla poměrně jako zásadní, protože udržet ten fyziologický roztok sterilní, když by v tom člověk jako plaval, by bylo dost obtížný. Ono se to nezdá, jo, ale ty plíce jsou obrovsky imunitně činný orgán, jo, že prostě ty epitely těch dýchacích cest to tam jako filtrujou a vypůzujou ty cizorodý objekty a jakmile se ty plíce napustí kapalinou, tak je to prostě nepřirozený prostředí, kde mají navrch ty patogeni, který se potřebují dostat dovnitř a ty mechanismy, kterými se je ty plíce snaží jako vykašlat ven nebo vypudit činnosti těch řasinek, tak vlastně nefungujou, že jo. Takže tam je tohleto riziko. V tom perfluorokarbonu zřejmě se těm bakteriím jako nedaří, že je to pro ně příliš cizí prostředí, ale v tom fyziologickém roztoku tam myslím, že hlavní problém, proč se s tím dál nepokračovalo, byly právě ty infekce. Tak možná ještě to napustit nějakým antibiotikem. Další otázky? Mě by zajímalo, proč jsou takový rozdíly toxicity různých plynů, hlavně co se týká třeba toho neonu a xenonu, když jsou to oba inertní plyny a přitom rozdíl je tam obrovský. No, velmi dobrá otázka. Ono se o tom taky relativně málo ví, o těch mechanismech, jak ty plyny vůbec vyvolávají ty efekty, které vyvolávají. Taková úplně jako nejstarší hypotéza, která asi do nějaký míry platí, ale ne tak jako úplně, praví, že ty plyny fungují díky tomu, že se rozpouští v buněčných membránách. Jo? Že, když si představíme membránu buňky, tak je to vrstva nějakých lipidů a ty plyny, které jsou dobře rozpustné v tucích, tak ve velké míře nalezou do té membrány a nějakým způsobem modifikují její vlastnosti. A tím, že vlastně naše nervová činnost se celá odehrává na membránách a závisí na jejich vodivosti a na nějakých receptorech, které v té membráně jsou, tak i poměrně malá změna ve vlastnostech té membrány může znamenat velkou změnu v tom, jak funguje prostě lidský mozek a prostě celá nervová soustava. Jo, a ukazuje se, že docela dobře, ne absolutně, ale docela dobře koreluje, když si budeme v nějakém jako mastným prostředí, v nějakém jako hydrofobním nějaký kapalině ty plyny rozpouštět a měřit jejich rozpustnost, tak jako rozpustnost toho plynu v nějakém voleji bude docela dobře korelovat s tím narkotickým potenciálem. Ale jak přesně, ono, mezi náma, ono se to úplně přesně neví ani u alkoholu, jo? Jak jsou ty účinky způsobený. Jo? Ale zřejmě to bude nějaký jako efekt obecně působení na membrány plus ještě působení třeba na konkrétní receptory, který pak může, já nevím, souviset s těma psychedelickýma a narkotickýma efektama. Ale zase je to třeba jedna z problematik, která se poměrně obtížně zkoumá, protože vlastně bychom potřebovali nějaký jako buněčně fyziologické experimenty provádět za širokého rozmezí tlaku, což je laboratorně obtížný. Takže to vlastně, ví se o tom mnohem víc empiricky, že jako strčíme člověka nebo myš do nějaký komory a koukáme, co to s nima dělá, než co by se vědělo třeba na té fakt molekulární úrovni. Nějaká další otázka je? Já jsem chtěl říct, že oni ty inertní plyny zase naprosto úplně inertní nejsou, protože právě za těch vyšších tlaků a ty těžší snadno tvoří hydráty například. Tak je možný, že působí i takhle v tom organismu touhle s tou vazbou. To je zajímavá otázka. Jako asi, aby vytvořili vysloveně ten pevný hydrát v lidském organismu, na to by musel být fakt extrémní tlak, ale nějak, že by interagovali s tou vodou, jako možný to je. Jako tam, ale bude to spíš prostě fyzikální efekt, že jo? Netvoří nějaký chemický sloučeniny, na to zase jako ty podmínky takový tam nejsou. No, jasně, jako, že netvoří, nebudou tvořit chemické vazby, ale můžou vlastně takhle třeba interagovat s nějakou jako molekulou, s nějakým proteinem nebo s něčím, to úplně klidně můžou. Tak, někdo dál se chce zeptat? Tak pokud nechce a pokud nemáme žádné ani otázky v chatu.
Tak ještě jednou děkuji za krásnou přednášku i přínosnou diskuzi a budu se těšit, milí diváci, na viděnou za týden na přednášce Martina Kozáka a s tebou snad někdy na další přednášce.